Čau. Dneska si tady ukážem tuhle strunovou pilu, neboli také nazývanou jako drátovou pilu. Je skladná, lehká, dá se dát v klidu do kapsy, nic neváží, ale má taky své výhody i nevýhody. Ta pila je ideální na řezání menších polínek. Samozřejmě klasické pile se nevyrovná. Ideální je s tou pilou dělat dlouhé tahy, aby se ta struna opotřebovávala rovnoměrně a využila se celá. Při řezání je třeba tu pilu držet v takovém otevřenějším úhlu, jinak se zasekává. Jestli se ptáte, jestli s tím uříznete i větší kmen, tak ano. Ale je to dost namáhavý a trvá to třeba takových 10-15 minut, jak můžete vidět ve videu. Pilka se dá snadno zbalit sebou, akorát vás upozorním na to, nikde ji prosím vás nezapomeňte, protože je to kus drátu, který by mohl ublížit jak zvěři, tak i člověku pohybujícím se v lese. Doufám, že tohle video se vám líbilo a mějte se krásně.